Já mám Mikuláše a spol strašně rád, zvláště od té doby, co jsem biskupem, protože to je tady v těch našich krajích divokého severu jedna z možností, jak děti oslovit v jakoukoliv roční dobu. Stalo se mi, tuším, v Vratislavice nad Nisou, že v červnu jsme čekali před biřmováním na přechodu pro chodce a stáhlo se okýnko, jak projížděla auta a někdo tam začal křičet hele Mikuláš. Potom v srpnu v Děčíně taky tam byli nějací výrostci a jako Mikuláš, Mikuláš. Teď v listopadu už to používám běžně, že chodím trošku před termínem a je to vlastně takový dobrý příklad toho, jak se dá navázat s lidmi kontakt, kteří znají tyto tradice, ale třeba úplně nevědí, kdo to je biskup. No a teď to asi završím za pár dní tím, že budu v neděli v Lounech, kde je kostel svatého Mikuláše a pan farář hledal Mikuláše. Já jsem mu řekl, že to klidně jako udělám, když už tam jsem a jako Mikuláš vypadám. Je to taková příležitost vlastně od toho, jak ten biskup vypadá, vysvětlit lidem trošičku něco o církvi a taky o svatých. Takže mám tyto tradice rád. V dětství především mě dlouho trvalo, než jsem rozklíčoval, že Mikuláš je strejda. A opravdu jsem měl jako vítr a snažil jsem se naučit ty básničky a vysvětlit, že jsem byl hodný a nekoktám, jak vidíte, a rád na to docela vzpomínám, protože si myslím, že je i dobré, když se to dítě jednou za rok má nějak trošku zodpovídat z toho, co udělalo, a mě vlastně na tom strašně těšilo to, že maminka se mě před těma postavama zastala vždycky, že říkala, ale on byl vlastně hodnej. A tak vlastně v tom provozním životě rodiny, kdy kolikrát jsem rodiče štval a dali mi to taky pěkně najevo, tak vlastně v té situaci, kdy bylo potřeba se nějak prezentovat před tím Mikulášem jako autoritou, andělem, který by mohl dát ty dárky, a tím čertem, který byl takové to nebezpečí vzadu, tak vlastně mě velmi těšilo, že se mě maminka zastala a že to vlastně se mnou není tak špatné. Takže já na to mám jenom ty nejlepší vzpomínky a vlastně to jak jako utužilo ty vztahy v rodině, si myslím. Je pěkné, že ty lidové zvyky přetrvávají, protože oni vlastně nejdou přesně oddělit od toho obsahu víry a jsou tak nějak jako třeba i vláskem spojené, ale vždycky je možné potom na to navázat. Já myslím, že to je i kouzlo té pohádky Anděl Páně, kdy vlastně Jiří Strach zcela záměrně přes ty lidové různé pranostiky a takové zažité představy o svědcích a o různých jako biblických událostech se nějak dostává zpátky k tomu poselství evangelia i velmi vtipným způsobem. A právě Vánoce nám ukazují, že tyto lidové zvyky jsou živé a ukazují nám zpětně, bych řekl, k tomu tajemství víry. Já myslím, že jedna z nejkrásnějších věcí tady takhle okolo toho konce roku jsou betlémy a že ty betlémy jsou vlastně zároveň poselstvím o něčem nebeském, ale zároveň jsou poselstvím prostě o nás obyčejných lidech. Tam ty různé postavičky v těch betlémech v podstatě snesou cokoliv. A máme betlémy muklovské a máme betlémy různých řemesel a v podstatě každý z nás by se tam mohl postavit jako ta figurka a úplně by to tam pasovalo. A je to vlastně ta zpráva, že Bůh a člověk patří k sobě, no tak jaký ateisti. Já myslím, že převléci se za někoho nebo hrát nějakou roli a být tam sám za sebe, že to vlastně patří k sobě, že to nejsou dvě věci. A vlastně převléknout se za někoho znamená stylizovat se do něj a to znamená taky vlastně se inspirovat tím původním, ať světcem nebo prostě nějakou tou betlémskou postavou a on nás to nějak formuje.
Já myslím, že u toho posledního soudu nebudeme svlečeni do naha ve smyslu, že z nás někdo strhne šaty, abychom prostě byli plni studu a vlastně tak nějak vydáni na pospas, ale že se vlastně ukáže, bych řekl, v té celé své kráse to naše nitro, do kterého vlastně není vidět ani skrz tu masku, ani skrz to tělo, ale které my dneska můžeme ukázat druhým lidem tak, že z nás něco vyzařuje. A určitě mezi to patří lidská dobrota, ochota udělat dobré skutky, prostě všechno to, co nějak je spojeno s vůní cukroví, s punčem či s vařákem a nakonec prostě s vánočkou a těmi všemi věcmi, které k Vánocům patří. Takže já myslím, že prostě ty věci od sebe zbytečně neoddělujme a nebojíme se schovat za někoho, pokud ta maska je dobrá maska a vlastně nás ušlechťuje. A jestli si o nás lidi budou myslet něco lepšího, než jsme, tak ať je to pobídkou k tomu, abychom dotáhli ten ideál, za který jsme pokládáni.